Na 22. března připadá výročí tragické události v historii Kralup nad Vltavou, leteckého bombardování železničního uzlu a rafinérie minerálních olejů na konci druhé světové války. Představitelé města uctili památku obětí leteckého bombardování u pamětní desky na zdi Kralupského kostela. 22. března roku 1945 ve 12 hodin 30 minut dopadly na Kralupskou rafinérii první bomby z letounů americké 15. letecké armády. Zasažená nádrž petrolejky se zbytky ropy začala ihned hořet a během okamžiku hustý černý dým pokryl celé město, takže následující letouny svůj náklad odhazovaly už naslepo. Celkem 145 liberátorů svrhlo na Kralupy během půl hodiny 1256 tříštivých bomb o celkové váze 316 tun. Škody na majetku byly ohromné, nejsmutnější jsou však lidské oběti. Při náletu zahynulo 145 kralupských občanů.